Už to budou 2 roky, co vyšel poslední sneak peek. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme Clash Royale, ale nemáme tady Clash Royale jako let's play nebo jako nějakou challenge, máme tady Clash Royale jako sneak peek. Dámy a pánové, nevím, jestli je tady vůbec ještě na kanále někdo, kdo si tohle to pamatuje, ale dřívá věc jsem točíval. To je strašný mý slovo. Jsem točil sneak peeky na skoro každý update do Clash of Clans. Ještě ze začátku jsem točil sneak peeky i na updaty do Clash Royale, ale za chvíli, teďka někdy v dubnu, to budou 2 roky, co jsem už sneak peek nenatočil. A vy jste si o to hrozně moc psali a mě se to zdálo jako super nápad, takže dneska se podíváme na Magic Archera, když ještě není ve hře. Respektive, on už ve hře je, ale ještě se s ním hrát nedá, ještě na ně nebyla ani žádná challenge a já bych vám chtěl o něm něco říct. Samozřejmě, vy si teďka řeknete, ale Ogi, já nejsem úplně blbej, já si tam nezajdu někam na Google, jo, naťukám se Magic Archer a nebo půjdu prostě do hry a všechno si o něm přečtu, tohle je úplně zbytečný. Tady jde o to, abych vám to nějakým způsobem už představil já, buď si to někdo nedokáže přeložit, nebo někdo je jenom línej se na to podívat, tak od toho jsem tu já, někdo, kdo zase u toho bude sedět hodinu dvě, aby vám tady něco takový dlouho ukázal. Dost bylo zdržování, jdeme se dozvědět něco o Magic Archerovi. Tak, já to tady mám sepsaný, dámy a pánové, na profi papírku, sepisoval jsem tady poznámky, což by the way nikdy nedělám. Já vždycky točím improvizovaně. Nikdy nemám scénář, ani žádný bodíky sepsaný, nic. Dneska tady mám takhle něžně na papírku, malinko, fakt jako malinko. Dámy a pánové, Magic Archer bude 4-elíková legendárka, bude to pochopitelně trůpa, která bude dostupná od Electro Valley. Wally? Já jsem tohle slovo ještě nikdy neřekl. Electro Wally? Wally? To bude snad správně, když tak mám tam hodně Google překladač. Což je arena, 11. arena. A tahle ta karta, dámy a pánové, má být až 2. března oficiálně. Myslím si teda, že to bude 2. března, jestli s tím zase nehnou s tím časem, tak to bude 2. března. S tím, že si myslím, že do té doby se ještě určitě dočkáme nějaký Magic Archer Challenge, kde bude za 12 dnů tahle ta karta k odemknutí dostupná. Což bude zase nějaká příšerná challenge, do které naházím hrozně moc gemů a nakonec to projedu. Ale jako po každý to zkusit prostě musím. Takže to odhaduju, že bude tak týden před vydáním téhle karty jako takový do hry. A teď něco málo o té kartě jako takový, jo, co si tam můžete dočíst. A já vám tady dokonce i přirovnám, jaký karty jsou téhle trupě v nějakých těch ohledech podobný. Takže například spawn time téhle karty je 1 sekunda, jako velký většiny karet ve hře. Máme parové hit speed magického lučišníka je 1 sekunda, což nemá úplně každá karta ve hře. Takže pro přirovnání, třeba minioni, skeletoni nebo banditka, tyhle ty karty mají hit speed 1 sekundu, což znamená, jo, že hit a speed, hit a speed, jo? Nice. Myslím si, že se všichni chápeme, tyhle ty základy vysvětlovat nemusím. Rychlost tyhle ty karty je medium, což je střední, jo? A tuhle tu rychlost má třeba Ice Wizard, Valkyrie nebo Mušketa, takový ty mám pocit většina fireballovatelných trupů, takový ty trupy, který může zabít fireballka, tak myslím si, že tyhle ty trupy mají medium rychlost. Magic Archer vyniká tím, že má dostřel 7 políček. Což je strašně moc. Pro vaši představu, například Archerka má dostřel 9 políček. Jenže tohle není u toho Magic Archera všechno. On má 7 políček dostřel, což znamená, že když se k němu něco přiblíží na 7 políček, tak už začne střílet. Jenže projectile range, neboli ten jeho výstřel, to, co on vystřelí, předpokládám, že ten šíp, tak ten šíp má dolet 11 políček, což je o 2 políčka víc, než má princeska. Takže kdyby ho něco vyrušilo na mostě a on by začal střílet, tak si myslím, že by to dostřelilo i na protivníkovo towerku. A to je prostě šílený. Hlavně ten jeho hit speed 1 vteřinový, ten jeho dosah a to všechno, to je prostě šílený, jo. Potom, samozřejmě, targetuje air i ground troopy, má 490 HPček, což bych přirovnal k Hunterovi na úrovni 1. Já jsem se snažil strašně dlouho najít něco, co bych vám přirovnal takhle, jo. Ale má prostě málo životů a sestřelí ho i fireballka. To je docela důležitá věc, kterou byste měli vědět. Ale stojí 4 elíky, 4-elíková fireballka ho zabije. Není to pozitiv ani negativ elixir trade, jo? To si pamatuj. No a poslední věc, kterou velkou většinu z vás překvapí, dámy a pánové, je to, že Magic Archer dává splash damage. Což znamená, střílí velmi rychle na šílenou vzdálenost. A ještě to má splash damage. Nevím, co bych tomu ještě víc řekl. To je všechno, co tu mám napsaný k téhle kartě. Bude to rozhodně karta, která na nějakou chvíli ovlivní hru, docela silně ovlivní hru. Podle mě je to OP karta. Myslím si, že buď přijde nějaký nerf hned po tom, co jí vydají, anebo prostě. Já fakt nevím. Nevím vůbec, jak tahle karta se v té hře zapojí. Nevím, jak bude fungovat, jaký budou hráči používat. To všechno je na vás. Napište mi to dolů do komentářů. Já si všechno budu číst. Napište mi, jestli byste chtěli další
další sneak peek, třeba do budoucna někdy, abych natáčel. A pokud ano, tak taky nezapomeňte samozřejmě dát like pod tohle video a přihlásit odběr. A ještě jednou, můžete mi samozřejmě napsat, co si o téhle kartě myslíte. Mějte se krásně, těším se na vás zase příště. Ahoj.